střídat to z toho video, už jste se zpátky z výletu. Vám, že tam něco vidět, já vůbec nevím. Ale chci říct jednu věc, že moje srdce je teď úplně... Jau, úplně bolí srdce, protože... vlastně... To, že prostě život celkově... celkově prostě v životě člověk dělá různý věci samozřejmě a může třeba někdy zapomenout na to, že nejsme tady prostě jenom my, ale že jsou tady prostě lidi, kteří potřebují pomoci. Já vím, že už jsem tady těch videí udělala spoustu a že prostě možná už je to prostě ohraný, nebo já nevím, ale já jsem chtěla poděkovat všem lidem, kteří pomáhají lidem prostě jakýmkoliv způsobem, protože je to fakt cenný. Není to absolutně žádná samozřejmost, je to něco, co je hrozně důležitý a chtěla bych, aby kdokoliv prostě, kdykoliv uvidí kohokoliv, komu by mohl jakýmkoliv způsobem pomoct, tak bych vás chtěla vyzdvihnout jakoby v tom rozhodnutí podpořit, abyste bez ohledu na to, jestli na to nemáte čas, chuť, energii, peníze nebo cokoliv, tak abyste udělali maximum pro to, abyste pomohli prostě komukoliv, jakýmkoliv způsobem. V Bibli je psáno, že i kdybyste podali jenom sklenici vody prostě někomu z těchto maličkých, že vás nemine odměna a je to opravdu pravda, protože někdy prostě stačí i prostě cokoliv máte, protože nejde jenom o ty bohatí lidi, kteří můžou pomáhat prostě víc, můžou opravdu lidem zaplatit nájmy a tady ty nádherné věci, obrovský pro mě, v mém srdci to je. A tak jsou tady i lidi úplně obyčejní, kteří prostě žijí úplně normální život a kteří můžou pomoct aspoň něčím prostě, jakoby každý doma máme spoustu prostě různých krámů a já vždycky někde přiběhnu a vyhazuju prostě tady věci a snažím se to prostě někomu předat. A prostě cokoliv, jakoby, nebo i blbá žvíkačka, když vidíte někdy nějaký děti prostě, který třeba nemají, tak prostě pomůže. Fakt já vím, že to zní prostě divně, ale fakt je to pravda prostě a hrozně vás to jakoby stmelí. A chtěla jsem tím říct a podpořit všechny lidi, když budete mít prostě jakýkoliv pocit, abyste komukoliv pomohli, tak abyste šli a udělali to bez ohledu na to, že se vám fakt zrovna nechce, přidám to blbý, trapný, cokoliv, tak vždycky se můžete zeptat, máte prostě pusu, abyste řekli, hele, já ti to chci prostě dát, mě to nezajímá, co mi k tomu řekne, že já ti to chci prostě dát. A chci prostě, a fakt i blbý bonbon, čokoláda, sušenky, cokoliv prostě, všechno pomůže, všechno je hezký, všechno je milý prostě. A samozřejmě nejlepší je prostě pomáhat ve velkém, jako, to je jasný, ale i kdyby každý pomohl jenom trochu, tak je to obrovský rozdíl. Nejhorší je, když hodně lidí nepomůže ani trochu, tak z toho není žádný jakoby výsledek. Důležité je, aby co nejvíc lidí pomohlo aspoň trochu a potom je to to obrovský. Jeden člověk prostě asi v tuhle chvíli není schopen zachránit celý svět, ale je schopen pomoct prostě aspoň někomu a tím příkladem, který bude dávat, může pomáhat dalším lidem. Tohle video není na žádný ukazování ani tak, je to proto, aby se co nejvíc lidí prostě rozhodlo pomáhat jakýmkoliv způsobem. A klidně, když to bude... Prostě já třeba, hele, Bůh vás vidí prostě, i když se nikdo nekouká prostě. Takže pokud máš prostě v srdci něco, co bys chtěl udělat, tak to prostě udělej. A klidně prostě zastav prostě za sebou kolonu prostě plnou aut a prostě dí někomu pomoc, když vidí, že to potřebuje. Prostě nekoukej se napravo, nalevo a udělej ty věci. A hlavně nekoukej sám na sebe jenom, protože Bůh se dívá, bez ohledu na to, jestli se dívají lidi. A ten prostě zpytuje naše svědomí a srdce jakoby od rána do večera, takže tak tohle prostě si bych chtěla předat. Já nevím, jestli to je pochopitelný, já nevím, jestli prostě z toho bude jasný, co tím chci říct, ale to, co ti chci prostě říct, jakoby je jakýmkoliv způsobem komukoliv prostě pomož. A koukej se na ty oči těch lidí, protože to je k nezaplacení prostě tohle. Jo? Takže takhle asi. Ať je vaše srdce z masa a není už z kamene, jak je psáno, že Bůh vloží zákon do srdce lidem a už je není z kamene, ale z masa.
Tak si tohle přeju a modlím se za to, aby všichni lidi tohle dosáhli. Tak ahoj.